My jsme teda organizátorky našeho bazárku pro dobrou věc. Je to už druhý ročník, oni jsme začali úplně spontánně. Letos už to bylo trošku promyšlenější. Trošku nám k tomu nahráli vlastně povodně, které byly v září a které zasáhly Třebovický útulek pro psy. Proto jsme se vlastně rozhodli, že tenhle bazarek uspořádáme a výtěžek půjde na ně. Co ještě říct, když to srovnáme s loňským ročníkem, tak si myslíme, že je to asi stejné, návštěvnost je podobná, lidi odcházejí, doufám teda spokojení a šťastní. Ano, s plnými taškami. S plnými taškami. Pochutnali si na dobré kávě, na dobrotách, co jsme teda upekli. A určitě poděkování patří všem, kteří nám věnovali oblečení, kteří nám vlastně i pomohli, hlavně naše rodiny, ano. Kteří do toho investují svou energii a čas. A doufáme, hlavně teda musíme ještě poděkovat, jsme zapomněli paní knihovnici, paní určitě. Daně Mazurkové, která je v podstatě spoluorganizátorka, měla by tady být s náma. Ano. Protože nás to maximálně podporuje, takže to tak asi říct k tomu.